a vyhýbá se všemu, co je s ní spojeno. Před 9 lety, když jí bylo 8 let, byla totiž její maminka nalezená mrtvá v kruté vánici. To krutá a zahořklá ledová královna, která nevynechá žádnou příležitost působit někomu zármutek, jí z rozmaru očarovala a nechala zemřít. Gerdo, potřebuji s tebou mluvit. Kolik máme dneska hostů? Dneska jsou všechny pokoje obsazené. No, to je hrůza. Vůbec jsem se celý den nedostavil. Necítím nohy ani záda. Trádi. Já už se nemůžu ale dívat na to, jak se tady trápíš. Zítra k nám nastoupí čeledi. Opravdu, kde? Moc o něm nevím, jmenuje se Kai. No tak jak myslíš, snad nás nespadne. Na druhý den stala Gerda s její obec s očekáváním na nového čeledína. Blížil se k ní mladý hoch a vlasy získal prvním dojmem. Svým plýtným úsměvem. Dobrý den, jmenuji se Kai. A jsem tu, abych vám nastoupil na službu. Vítej nás, Kai. Tohle je moje dcera Gerda a potřebuji, abys před obědem naštípal trochu dříví. Kai odešel se kam dříví, ale nemohl zapomenout na tři uši, který viděl u Gerdy. Stále na ní myslel a práce mu pod rukama stabilizovala. Dny ubíhaly a Gerda cítila, že s Kaiem je svět krásný. Kai dokáže v dívce, která se straní světa, znovu vykřesat jiskřičky radosti ze života. A dívka mu pomalu odbírá své srdce. Jenže rozkvětající štěstí, které se pomalu měnilo v lásku, je ohroženo, když ledová královna opět bez milosti udeří. Však to vaše štěstí volalo trvání mýmu nebude, brzy bude Kai můj. Chlad, který se bez něho pokrývá, ať Kájovo srdce ukrývá. Ale dopak přece dítě neskolila trocha sněhu. To nemůžeš dávat pozor. Cože? Končím s tou pitomou hrou a končím vůbec ze vším. A to jako proč? Odcházím. A proč? Zůstaň tu jen, počkej, prosím tě. Kdo jste, krásná paní? Já jsem královna tvého srdce. Vím, co se ti Kai přihodilo. Můžu ti poskytnout střechu nad hlavou a stále plný žaludek. Jen pojď se mnou. Co se stalo, Gerdo? Já nevím, tak já se prostě našpral, z něčeho nic odešel. A prosím tě, kam vyšel? No to já nevím. Musím ho jít hledat prostě. Ale neblbni, kam vyšla, já jí nevíš kam? To já nevím, prostě musím hledat celý svět, aby ho našla. Kai mezi tím došel s ledovou královnou do jejího ledového zámku. Byl unešen ledovým královstvím a královně nabídl svou službu po jejím boku. Královna z toho měla velkou radost a nechala se u něj sloužit. Kai udělal vše, co si královna přála. Chystal různá ledová jídla a uklízel celý zámek. To se nelíbí ale skřítkovi, který nedobrovolně musí denně do zámku chodit a pomáhat. Může si se večer zámek očistit, ale ráno se musí vrátit. To proto, aby ho královna nemusela živit. Kdyby se ale nevrátil, čekalo by ho umrznutí. Au! Co tady chceš? Jeda, pardon, já jsem byla unavená. A to si nemůžeš najít jiný stavení? No tak já se mluvám, já už půjdu, já jsem nehodila svého Kaje. Já už jsem prostě byla unavená, já jsem to nevydržela. Prosím, že zůstaň tady. Sežeru tě moci a zvířata. Já ti něco uvařím, tady máš zvolíku. Jakže se ten tvůj jmenuje? Kai. No jasně, je to. Ty o něm něco víš? Jo, je očarován a slouží pro královně. Jo, a ty, já musím jít hledat prostě. Počkej, zůstaň tady, takhle mu nepomůžeš.